Čekají nás baseballové karty, otevřeme si dva hangerboxy a podíváme se na obsah celého hobbyboxu Top Series 2 2023. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u otevírání baseballových karet. Bude to napůl box break, napůl show and tell, protože tahle obrovská krabička obsahuje 24 balíčků po 14 kartách. A otevřu si v klidu, u baseballu je tam hodně řadových karet, ale doufujeme, že je hodně hitů. A teď na videu si otevřeme dva tyto hangry, což jsou vlastně takový hangry, se tomu říká, protože takhle visí v těch regálech, v těch obchodech. Měl by tam být jeden balíček se 67 kartama a to si otevřeme na video a k tomu pak vlastně se stříhám obsah toho hobbyboxu, toho nejlepšího, co jsem tam měl, ať tady neprohlížíme hodinu řadové karty, které jsou krásné, ale já si budu chtít prohlédnout v klidu, takže si to s manželkou pravděpodobně u baseballu. Takže tak, a hrozně se těším na ten hobbybox a kde se právě, já jsem si vzal čtyři balíčky baseballu s tím, že se začala sezóna, otevřel jsem vlastně jedničku, dva balíčky a dvojku, ve dvojce jsem měl kartu do sbírky Gold a podpis nováčka Bou Neora z Clevelandu, nováčka z Clevelandu Guardians, takže na dva balíčky super trefa, měl jsem velkou radost a vlastně vystavuji karty k baseballový k prodeji, to co jsem měl, dělám si v tom pořádek a když se toho prodalo, tak jsem si říkal, že to doplním, nabídku najdete na mých sociálních sítích a teď už se jdeme podívat na ty hangerboxy, vlastně je to takovýhle kdyby menší box, je to lepší třeba než ty fatpacky, tam se vždycky bojím, že to nějak poničím a tohle je dost pevně zatavený. A je to zase sice v takovémto gelitovém balíčku vevnitř. Ten to vlastně vypadá vevnitř. A tady tyhle gelitové balíčky jsou příšerný, ale ten nejlepší obsah je vevnitř. Já doufám teda, že teď jako přemýšlím nad tím, že vlastně to není nějak zapečetěný, tady tyhle ty hangry, že vlastně máte tyhle ty tops, máte tady nějakou pečetně, teda jak to zabezpečující, ale aspoň ta slída je to psová, tady teda žádná není, ale uvidíme podle obsahu, jestli by tam náhodou, že v takovéhle pevné slidě jsem ještě nic nerozbaloval. Že by někdo přebaloval takovýhle. Když jsem ho čekal, může být dobrý, už jsem měl vytáhnout, protože jsem se díval teď. Když to špatně se to rozbaluje. Tak. A tady máme druhý balíček. Tak. Ruky karty jsou tam vloženy vlastně, i kdyby úplně subsetem do toho obrovského setu, navíc ne každá ruky karta je zajímavá, tak je to skoro jak řadové karty a záleží na těch jménech, tady hledáme určitě Jordana Walkera, Corbina Carrolla a hlavně dvojici z New York Yankees, které letos sleduju, Anthony Volpe a teď to asi do Cabrera, tady mám nějaký bílec dokonce, co si červené, doufám, to nic nebude, takže jdeme se na to podívat. Zajímavě voní ty karty a vypadají parádně, takže takhle vypadají řadové karty, vždycky ty informace vzadu jsou pro mě jako super. A tady máme hnedka Oswaldo Cabrera, tuhle ruky karta. Jo, jsou takhle vlastně vložený mezi řadovkama. Vaša Reynolds, Senga, další nováček. Siva, ale tam pak ti pitchři nebo ti nadhazovači prostě nemají skoro žádnou hodnotu, bohužel. No, těch karet je spoustu, Dylan Carson, Garcia, Dunning, Nemo, další nováček, Davis, Francisco Lindor, známé jméno, Joe Ryan, David Hensley, Kelly, DJ LeMahieu, mistr, kterého teďka válí právě Cabrera, Will Brennan,
Rivera a další ruky Josh Jung. Taky dobré jméno, určitě, dáme bokem. Kyle Isbell, Jake McCarthy, Gomez, Wilson, Junior Diaz, Bobby Dalbec, Ranger Suarez, Assad, a tady už bychom se měli blížit k našim hitům. A tady je teda Kyle Wright. A v žádném z těch videí, co jsem viděl, nebyly ty stars takhle na začátku, ale jsou tady stars od MLB, těch by to mělo být více. Chrom, krásný karty, inzerty. Jo, tohle je Chrom, tak to pozor, pardon, tohle je někdy z lepších karet, jsou tam vždycky 4 lepší karty a pak ještě, myslím, 3 nebo 4 tyhle ty inzerty v základní variantě. A tady máme teda Altuveho na Chrom za Houston Rockets. Pak tu máme naši paralelku, není limitovaná, já jsem doufal v nějakou goldku. A to je Tony Kemp na Rainbow z Oakland Athletics. A tady máme super kartu Aaron Judge, All-Star, American League All-Star, 88 design. Paráda, to mám radost, Aaron Judge. A tady ještě Spencer Strider, Ace, ESO. A tyhle ty ESA, vlastně na názorovacký ESA. Tady mají ty ESA trošku větší smysl než v jiných sportech, ale tak. A tady máme hnedka super jména. Takže Francisco Alvarez, rookie stars of the MLB. Z lepších nováčků opět Josh Jung. A Christopher Memorial, 3 super nováčci. A Shohei Ohtani. Jo, tady kolikrát můžete najít na webu spoustu článků, spoustu videí o tom, že ty hobby boxy vlastně v baseballu se tolik nevyplatí a že ty retailové produkty jsou vlastně, co se týče finanční návratnosti, na tom o dost lépe. Jo, že vlastně v těch hobby boxech jdete po těch nejlepších kartách, které tam pravděpodobně nebudou, když to tady je spoustu takového středně drahého obsahu, takže super. Takže tady Shohei Ohtani, je obrovská radost toho obsahu a teď ještě teda zbytek. Pinder, Westman, Joanian, McNeil, Henrik Vess, a Nolan Arenado, Peterson, Valdičuk, Edges, Ramos Miranda, Justin Turner, Royce Lewis, Aquilar, Mayer, Cueto, Belt, tady je dvojčka, to jsou většinou tam mají takový jako story time. Hráči nepoznám, Boston Red Sox, Nolan Arenado a Trevor Story se baví spolu. AJ Pollock, Josh Hader, nadazovač Padres, Springer, Iglesias, Crawford, Marlins, Pirates, Reyes, Wong, Astros vítězové, Phillies vítězové a tady Bryce Harper a je jako se jmenoval tady ten Forest Brandon Marsh, ten byl v Ice Angels. Takže super, velká spokojenost s prvním tím hangerem, vlastně nějakých 490 nebo 450 v akci. Bral jsem vlastně u Cards Nation, tady tyhle boxy. Doporučím a jdeme na druhý, to proletíme ty řadovky. Logan Ohopi, oblíbený nováček, Giancarlo Stanton, Siani, Colas, David Fletcher, Abril Thomas, Lucevou, Nola, Kapel, Arael Keller, Bubba Thompson, Swanson, Taylor, Walls, Anderson, Mitchell, doufám, nějakou limitovanou kartu, Barnes, zase Josh Jung po druhé. Vidíte, že prostě těch nováčků tam bude spoustu i v těch retail produktech, takže co máme tady? Máme tady Blue Paraloku, retail, zase Oakland Athletics a to je Jesus Aquilar. A potom máme Cincinnati Reds, to je taky bez limitu.
A taky Rainbow, je to teda nováček, Will Benson, ale žádná limitovaná karta, já jsem doufal v ty gold varianty, to je škoda. Mě trošku mrzí, ale uvidíme, co tady máme dál. Anniversary, 88 retro, je teďka Catcher, Buster Posey, tak to je taky super jméno. A tady máme Rookie Insert, Nate Eaton, Significant Statistics. No, ten druhej asi malinko horší. Bohužel, uvidíme, co budeme mít ještě tady. Alec Manoa, Starson do MLB a teďka nováci zase Gunnar Henderson, super. Gabriel Moreno a Tristan Casas. Gunnar Henderson je taky supermana. A tady opět řadové karty. Doufám, aspoň toho Volpího bychom mohli chytnout. Ukana Vávra, Falter, čili jsem Janier Diaz, prostě daří vyusnu. Dobrý nováček, Volker, Anthony Ritzel. Pak si. Tak to tady zase budou ty na šířku. Werner Santana, Tigers, Oakland Athletics, Eloy Jiménez, Colorado Rockies, New York Yankees, World Series, Altuve s Peňou, Jose Trevino a teammates Kansas City Royals. No, ten druhý hanger Superman na těch Stars MLB, Buster Posey je fajn, tady to kdyby byl dobrý nováček, ten Eaton, těžko říct, ale trošku mě mrzí, že jsme nechytli ani jednu tu gold paralelku, které vlastně sbírám, to jsou vždycky v limitu toho daného roku, takže teď by to bylo 2023. Tohle nevadí, já doufám, že nějaké vytáhnu z toho hobbyboxu, takže teď udělám střih a podíváme se, co jsem měl v hobbyboxu. Podíváme se teda na obsah hobbyboxu Series 2 2023 a pro vás pak ještě nepřekvapení, protože tenhle box se tolik povedl a tolik mě bavilo, že jsem objednal ještě z kartičkárna.cz box nových Series 1 2024. Tak, tady pár nováčků, Oswaldo Cabrera, s kterým se moc nepočítalo a pálím neskutečně za Yankees. Janier Diaz, George Junk, Logan Ohopi, potom i Corbin Carroll, Anthony Volpe a Jordan Walker, všechna ta lepší jména tam vlastně byla. Tak a pak je tam jeden balíček tady těchto 45 Anniversary, vlastně design 1988. Je to takový speciální silver balíček, ve kterém jsou 4 tyto karty, může být podepsaná, může být paralelní. A to se nám nepodařilo, měli jsme 4 takhle krásné karty. Bohužel to je tak jediné slabší na tom boxu. Ozzy Albies ještě slušné jméno. Nováček Will Brennan, neznám, Amo, neznám. A další nováček Jordan Diaz, takže těžko říct. Ale nejsou tam ty jména, které bych třeba více znal. Pak inzerty a začneme těma méně oblíbenýma pro mě. Home Run Challenge, Jordan Alvarez. Pak tam byly tyhle World Baseball Classic, vlastně kdyby z mistrovství, co bylo Profar, Alcantara a Nudbar, takové obyčejnější. Significant Statistics, Trey Turner, trip pro Trey za Dodgers, taky se mi moc tenhle insert nelíbí, ale tady už je krásný insert, bohužel to je to ten stejný, který jsme chytli vlastně z těch hangrů. Spencer Strider, no myslím si, že bohužel tohle nadhazovačské SO je teďka pryč do konce sezóny, teď jsem to myslím viděl tu zprávu. A tady jsou ty 88 retro v té základní variantě. Mitch Haniger, Matt Chapman, Vince Wilson, Contreras, také jména moc nepotěšili, ale pak tady ty Anniversary All-Star, ty mě potěšili hodně. A tam byl Paul Goldschmidt, Vlad Guerrero Jr. a Cal Ripken Jr., to je legenda. Vlad a Goldschmidt, všechna tři jména úplně super. A tenhle nádherný insert Legends of the Game a na něm Greg Maddux, legendární nadhazovač z Atlantu. No a jdeme na paralelky, to nejzajímavější, nebo to, co mě nejvíc baví na kartách, je paralelky. Dříve ty Rainbow, tam si povedl Will Castro, za Minnesota Twins a hlavně tady
podle mě velký hit. Corbin Carroll, rookie. Asi nejzajímavější nováček aktuálně. Aktuálně podle výkonnosti z této série, když Volpi taky hraje perfektně. Corbin Carroll, Rainbow Rookie, docela vzácná karta. Má v efektu tady takovou malinkou čárku, ale jinak je ta karta úplně tip-top. Kdyby byla bez té čárky, zvažoval bych i na grading. To je jenom ale jako taková malá vada v tom efektu, i tak jsem s tím moc spokojený. Velký hit tohoto boxu podle mě, ale ještě tam přijde jeden větší. A z paralek, jak už jste možná slyšeli, viděli, nevím, sbírám každý rok tyhle gold paralelky. Je to také hodně volné sbírání, protože těch hráčů je přes 700 každý rok. A tady máme goldku Randyho Arozarény. Jsou vždycky v limitu toho daného roku, takže 2023, což je pro mě docela nadějná šance, že bych to mohl pozbírat. A naopak, pokud by na tom byl třeba Carroll a další hráči, tak ti nováčci na těch goldkách mají prostě své jméno a ty karty jsou dost drahé. Takže se snažím něco chytnout tady z těch boxů. Tady teda Randy Arozarena, ten mi udělal radost. A druhá karta byl Esteury Ruiz z Oaklandu. Tady o tom hráči ještě nic nevím, uvidím hrát Oakland, nicméně to rookie, takže jak jsem říkal, pokud by ten hráč byl dobrý, tak ty goldky toho nováčka jsou zajímavé. Teď tu máme tedy další limitovanou parálku, celkem byly vlastně v boxu 4, tahle vůbec teda nevypadá, nepoznali byste ji, ale jsou to jedny z těch variací, které mám rád, je to limit 300, okay, Austin Riley z Atlanty a je to vlastně extended stats nebo detailní statistiky, něco v tom smyslu, máte tady jiné statistiky toho hráče než obvykle, poznáte to pouze podle toho limitu a těch statistik samozřejmě, což mi přijde jako hodně super paralelka, ale mám radši, když jsou na nich efekty a to je tady tato Orange Josh Hadera nadhazovače San Diego Padres. Já tady jsem mám odkryl ten největší hit. Tak. A ty jsou limitované do tyhle, ty oranžové, do 229, nevím, jestli to vidíte. Světlo tady, takhle. 123 z 299, Josh Hader se lidi nadhazovači, když ti nadhazovači nejsou tak vzácní v tom baseballu, tak prostě mě to udělalo radost. Celkově super box, a doufal jsem nějaký pěkný podpis. A Nemo memo, bohužel jsou tam i memo jako ty manufaktury takových z těch blástrů, ty commemorative patches a takový, některý jsou hezký, jo, jsou to tady tyhle ty a kdyby vyrobený vlastně memo, prostě to není memo, ale je tam vložený jen vyrobený jakýsi znak, nicméně Aaron Judge z Yankees, takže jsem nejdřív nebyl moc nadšený, ale podíváte detailně, to je jedna z deseti, desítková paralelní varianta této karty, designově se mi líbí hodně a když vezmete v potaz, že to není prostě memo, ale je to i kdyby desítkový insert Arona Judge, tak mám z něj obrovskou radost a je to červená, vypadá dobře a hlavně ten commemorative patch year 2022, který se vlastně Judgeovi náramně povedl. A jsou to ty league leaders a je to home run and RBI leader, takže vlastně v té sezóně vedl home runy i RBI. Takže má to prostě nějakou myšlenku, je to fajn, takhle se mi to líbí. A neberu to teda jako memorabilí, growing achievement, commemorative patch card. Ale beru to jako krásný desítkový insert Arona Judge, první z deseti vyrobených těchto karet na světě, jedno z nejlepších pálkařů ligy, myslím, že se tenkrát vlastně čekal, jestli překoná rekord 65 homerunů za Yankees, skončil na 62, neskutečné číslo na tuhle dobu, takže Aaron Judge, já jsem velkou radost, dvě goldky a čtyři limity, Corbin Carroll rookie a desítkový Judge v obě boxu, který byl v akci za nějaký 3000 na Cards Nation. Takže velká spokojenost s tímhle boxem, což mě teda nalákalo pořídit další. I vlastně to, že hodně z vás si napsalo o baseballové karty, koupili jste ode mě, byli jste spokojení a já vlastně mohl koupit i kdyby další a budu mít další nabídku karet baseballových pro vás. Tady necháme toho,
úplně nechtěl, to Corbina Carrolla. A vzal jsem Series 1 2024, který, teď jsem si to nachystal špatně, pardon, teď trošku prozradím, ale nic velkého, které vypadají takhle, tady teda Juan Soto ještě za padres, no a jsou hezké, mají vlastně ražbou udělaný podle barvy těch klubů, ten nápis a ten vlastně diamond kolem toho loga. Vypadá to super, jsou černé nahoře, čeho jsem se bál, že budou moc papírové a že ty horní hrany budou dodrbané, a je to perfektně provedeno, takže za mě super. A Juan Soto má i vlastně image variation, paralelku stejně jako Shohei Ohtani. Soto za Yankees a Ohtani za Dodgers, jsou to dost vzácné karty, které můžete vytáhnout v nějakém obrovském poměru, což bych moc rád, ale spokojím se zatím se Sotem za Padres, tady Anthony Volpe, Future Stars, taky duhový ražbou, a teď teda nováčci, který se hledají nejvíc, je teda Jason Dominguez, Yankees, každý nováček Yankees. A co jsem zatím našel, ty nováčky se jako vyplatí schovávat, i Evan Carter, Colton Kauser, anebo Nolan Schamanel, který vlastně se dostal přes 30krát na metu ve své první sezóně. Myslím, že nevím, jestli už ten rekord skončil, nedíval jsem se na poslední zápasy Angels. A pak tady paralelky, se kterými jsem měl trochu problém, na které jsem se těšil, protože těch variant je tam více. A měl jsem v prvních dvou balících hnedka Rainbow, a to byl Swanson a Nelson Cortez za Yankees. Ten tady má nějakou tečku, ale nevím, jestli je to v tom designu, musím se podívat pak na řadovku. No a další paralelky jsem nemohl najít, takže byl jsem z toho smutný, že to nebyl žádný limit, a nakonec jsem té karty třídil, procházel, našel jsem zlatou, což mě dost překvapilo, protože bych si asi všiml, takže buď byla někde přilepená, nebo jsme ji fakt nějak divně přilili, otevíral jsem to s manželkou, když jsme koukali na baseball, takže aspoň jedna goldka do sbírky byla z prvního ročníku, má tady trochu stříbrné barvy, ale to mi asi nevadí. Logan Allen, nadhazovač Guardians, a limit tentokrát tady dole, 1484, 2024. Oni to vlastně bylo v tom barevným tom a na skenech jste to teda neměli šanci vidět. Tak a pak jsem teda objevil ještě jednu limitovnou paralelku, která teda vůbec nejde poznat a mezi řadovkama, a to byl další nadhazovač Atlanty, Bryce Elder. A to je paralelka Black. A ta je limitovaná do 83, takže by na tom nějaké lepší jméno. Samozřejmě Eldor je fajn, ale nějaký Soto a podobně, tak bych skákal radostí. Takže jsem byl rád. Prvotní reakce bylo trošku zklamání, protože jak říkám, to je to, co mě nejvíce baví. Ale karty jsem tam pak našel. A povedlo se něco jiného. Tady opět Homerun Challenge. Taková nezajímavá karta. Grand Gamers, Inverti Legend, Jackie Robinson a Ted Williams, takže to je jako spokojenost. Pak tyhle ty Greatest, takže James Outman, Superman pro baseballistu, Walk of Double za Dodgers a tady Ronald Acuna, first 47th season in history. I s ikonickým obrázkem ukradené mety. Ty ujdou tady ty inzerty, které se mi hodně líbí, jsou tyhle ty. Jak přesně se jmenujou? No, to budu něco stačit, nebo něco takového. Pardon, název teďka teda si nespomenu. Každopádně za mě super. Určitě se inspirovali už něčím podobným, jsem viděl v jiných sportech, ale i tak provedení fajn, a ty mladý catcher Orios, Adley Rutschman, který se scháněl vlastně 2023, takže to je sophomore ročník, si myslím. Pak zase retro, tohle není úplně retro, ale dosti podobné je to Ken Griffey Jr. a je to Celebration of the Kid, ten má tam takový vzpomínkový insertní set a má tam několik karet Ken Griffeyho Kid 6, myslím, že je 25. No a teď klasické ty anniversary, tady už se dařila jména, Clayton Kershaw, Corbin Carroll vlastně v sophomore ročníku, že tady má ten rookie cap, jak kdyby pro nováčka z loňské sezóny, lepšího
Riley Green za Tigers a nováček Curtis Mead. No a další nováček, ten se nepovedl na řadové kartě, no na té řadové ruky, ale povedl se na tenhle Anniversary, z čehož mám větší radost, a to je jméno, které se spolu s tím Dominguezem nejvíce hledá v této sérii, a to je Ellie De La Cruz z Cincinnati Reds. Tak, a tady máme 4 karty z Silver Mojo balíčku, Triple Trey, Turner za Phillies, takže ten mi udělá radost, Junior Caminero, rookie, a dvě legendy, Bo Jackson a pak do sbírky tenhle borec Albert Pujols. Takže mám radost, no a hitem boxu tentokrát nebyl vlastně manufaktura, nebyla to ani memo, takže to byl podpis. A můžete hádat. Baltimore Orioles. Heston Sjöstad. Nevím, jestli to tak čte. Zní to norsky, ale je narozený v Texasu. Heston, a nejdřív jsem neměl úplnou, jako, nebo tak neměl radost. Samozřejmě jsem měl radost, že jsem vytáhl nováčkovský podpis, ale úplně jsem neviděl, o koho jde. Nicméně jsem se pak díval na prodeje a i na sestavu Orioles a podobně, takže hodně solidní nováček. Podpis kolem 40-50 dolarů, když jsem se díval, že spokojenost box tenhle vlastně stojí na kartička, není to snad 2700, takže ještě levnější než ty Series 2. Obsahově jsem byl trochu smutnější, ale bylo to těma parálkama než ta dvojka. Tu dvojku hodně doporučovali, že právě ten obsah, a jak můžete vidět, je to prostě takový nabitější, navíc ti nováčci tam jsou podle mě trošku lepší, nevím co je Lidera Cruz a Dominguez, u těch baseballistů se to teprve ukáže, ale tam je vlastně Carol Volpe, Volker, teďka ten Cabrera, jo, tím Josh Young a podobně, je jich tam hodně, ale to může být i tady, takže větší spokojně s dvojkou, ale tady prostě handside podpis nováčka slušnýho, doufám, že to jméno bude slušný a bude to mít nějakou cenu. Nicméně, všechny karty jsou k dispozici na mé facebookové stránce, dopřidávám tam tyhle, pokud byste měli o něco akutní zájem, tak mě napište dřív, protože to zpracovávám ještě všechny ty týmy, mám to hodně, ale postupně se toho zbavuju, takže děkuji, že to odebíráte a se budu snažit karty doplňovat. My si dáme soutěž, rozdáváme každý měsíc našim odběratelům 2 hobby boxy od tohoto roku plus další ceny. Rozdáváme teda hokejové boxy, ale pokud jste pouze fanoušci baseballu, můžete se také účastnit, být odběratelem, kdybyste vyhráli, můžeme mít ekvivalent vlastně ve stejné ceně z baseballu, není to problém se domluvit, je to takový výtis stříc tomu, aby jsme rozvinuli i ty další sporty, takže stačí být odběratelem a napsat komentář, ostatně podmínky se vám ukážou teďka na obrazovce. To je ode mě vše, já se budu těšit na vaše odpovědi. Vím, že baseball není tolik lákavý pro všechny, ale překvapilo mě, kolik zájemců se ozvalo o ty karty, takže já jsem rád, že jsem si to mohl otevřít. A tím, že sezona vlastně vypukla, tak mě to nesmírně baví, jak to rozbalování, tak koukání na baseball, tak doufám, že mi to vydrží. A doufáme, že se opět brzy podíváme na nějaké baseballové karty. Mějte se krásně, ahoj.